chceme vám dát inspiraci a nasměrování, jak ve výuce na dálku udělat zajímavou formou, zajímavými způsoby výuku jazyku. Pojďme se na to podívat a mám tady dalšího hosta, Romana Kopeckého. Romane, zdravím tě. Dobrý den, zdravím vás i diváky. Dobrý den. O čem budeš mluvit ty ve svém příspěvku? Tak já se určitě zaměřím hlavně na to, co ve výuce jazyků chybí nejvíce, a to je mluvené slovo, obzvláště v této době, kdy probíhá ta výuka distanční formou. A naučit se jazyk ideálně je tak, že to dítě mluví, opakuje a učí se tím způsobem, jak se naučilo mluvit svůj rodný jazyk. A pokud se budeme věnovat těm aktivitám mluvícím, tak ten učitel určitě je nezastupitelný a má žádný systém, nenahradí to mluvené slovo, které tomu žákovi může předat přímo ten živý učitel. Upřímně, já si to dovedu představit, když jsou žáci ve třídě. A při výuce na dálku lze to vůbec skloubit, tohle, co říkáš, aby děti mluvili, poslouchali? Tak jedna z možností jsou videokonference, přičemž spousta systémů nabízí videokonferenční aktivity. Jedním z nich, který používám s žáky z mé školy, je systém Cisco WebEx. V současné době používáme například na projekt, který teďka budeme mít zhruba na 3 týdny až na měsíc. Jehož výstupem bude videomateriál, na kterém se budou podílet všichni žáci. A je potřeba právě domlouvat, řešit a připravovat ty aktivity. Takže využíváme přímé spojení. Zrovna vy na vaší škole používáte Cisco WebEx jako základní komunikační platformu. Ano, proto připojení úplně ideální. Žáci se připojí, živě komunikujeme, debatujeme, rozebíráme ten projekt. Samozřejmě lze využít i na podporu jeden na jednoho, to znamená s jedním žákem komunikovat a probrat s ním, co je potřeba. Takže to využití je v podstatě takové, že je to ten systém, že ten učitel a žák sedí takřka vedle sebe. Jasně, díky. Tak, pak jsou různé podpůrné materiály, které taky spolupracují s audio-video materiály. Jedním z nich je Škola s nadhledem, kde je i sekce pro cizí jazyky, takže tam je možné vyhledat si ten jazyk, který potřebujete. Primárně je ten systém připravený pro učebnice nakladatelství Fraus, kde to koresponduje přímo s těmi pracovními sešity a můžeme to vyhledat přímo pomocí stránky. Ale je možné to využívat i na jiné učebnice pomocí témat. Ten učitel si vyhledá a velice jednoduše si připraví to, co potřebuje pro tu svou danou skupinu. Může to využívat i škola, učitel, který jsou různý nakladatelství, který používá i jiné učebnice? Je tam možnost vyhledat si to dané téma, ten daný gramatický jev a využívat tímto způsobem. Takže i pro jiné učebnice určitě využitelné. Další ze systému, na který určitě bychom neměli zapomenout, je Smart výukový software online, kde si jako učitel připravím cvičení, nazdílím ho, nebo respektive nazdílím sadu těch cvičení, tak, aby to nějakým způsobem navazovalo, a ti žáci si připojí k tomu systému, kdykoliv oni chtějí, a vlastním tempem si vyplní a projdou ta cvičení, která jim učitel připraví. Zase určitě využitelné pro školy, pokud mají smart výukový software, ať už v té verzi smart notebooku, tak určitě doporučuji využívat tu onlineovou verzi, která je vlastně daleko flexibilnější v tom připojení na žáky. Tak, Romane, když tě poslouchám, mluvíš asi o třetí aplikaci, kterou učitel jazyku může použít. Protože dneska jakýkoliv učitel jazyku také je konfrontován s tím, že dneska má spoustu možností. Ta paleta aplikací se v zásadě rozšiřuje. Můžeme použít to a tak dále. Ze své zkušenosti, jako podle čeho bys doporučil se držet při výběru takových aplikací? Tak určitě ta škola by si měla udělat revizi toho, co používá a co má, které učebnice používá, a porozhlednout se, zda k tomu je nějaká podpora v tom online světě, a určitě se držet toho, co stabilně má. Jo, rozhodně není úplně nutné přeskakovat z jedné platformy na druhou, ale využívat to, co už vlastně ti žáci znají, a připravit k tomu nějaký systém, který k tomu bude vhodný. To znamená, konkrétně ty, když tady mluvíš o těch aplikacích, to znamená, z toho vyplývá, že takové aplikace už jste na škole používali. Jako takže to... ku příkladu Fraus používáme na výuku druhého cizího jazyka, takže ideální řešení používat Školu s nadhledem. Smart výukový software, respektive smart notebook, už používáme mnoho let, takže zase to využití toho online prostředí se přímo nabízí. Mm-hmm.
Rozumím. Tak, další z těch platform, která je vlastně nad učebnicemi, to znamená, není to vázané na žádný konkrétní produkt, je aplikace Duolingo. Spousta uživatelů určitě zná a využívá pro výuku jakéhokoliv cizího jazyka. Já jenom upozorním na tu variantu Duolingo pro školy, která je vlastně také zdarma. A výhodu má tu, že ten učitel si může sdružit ty žáky do svých tříd a má přehled o tom, jak který žák pracuje, jak postupuje a jaký je jeho vývoj v tom daném jazyce, protože ta aplikace je nastavená individuálně pro každého žáka. Každý se pohybuje v jiné úrovni toho jazyka i v tom systému a není to v podstatě taková ta výuka, že všichni pojedou stejným tempem, ale opravdu každý si jede sám a ten učitel vidí, kdo se kde nachází. Hmm. Takže zase jedna z těch platform, která je využitelná bez využití jakýkoliv učebnic. Hmm. Jasně, rozumím. Tak a poslední věc zase, jak už jsme mluvili o tom, že je dobré využívat to, co ta škola má k dispozici, tak my máme k dispozici jazykovou učebnu od firmy Robotel, Smart Class, a tam se nabízí rovněž, pokud ta škola má zřízené a využitelné připojení z domu, aby ti žáci mohli plnit ty úkoly přímo v tomto systému. A výhodu to má, že ti žáci tam přímo namlouvají ty úkoly. Ten systém je primárně postavený na tu komunikaci a namluvené slovo, takže určitě, pokud škola má, ať využije i tento způsob. Romane, na závěr, měl bys nějaký 2-3 praktické rady pro učitele jazyků na tohle období? Určitě první rada je překonat strach z živé výuky, což panuje u spousty lidí, ale myslím si, že není důvod. Je potřeba to jenom zkusit a být otevřený tomu učit se novým věcem, takže nebát se vyzkoušet něco nového a jít do toho. Dobře. Romane, moc díky. Případně dotazy, kdyby zazněly, určitě zase Romanovi předáme. To znamená, nebojte se na našeho zkušeného lektora obrátit a budeme je tlumočit a případně vám odpovíme individuálně a všechny odpovědi najdete v článku po konferenci. Romane, děkuju. Taky děkuju. Díky moc. Budu se těšit někdy na shledanou. Já bych rád využil příležitosti, aby jsme si vlastně zeptali vás, účastníků naší čtvrté konference, na to, jak vypadá výuka jazyků dnes. To znamená, poprosím režii, aby nasdílela vám krátký dotazník, jestli můžete odpovědět, a na konci našeho bloku na téma výuka jazyků se k ním vrátíme. Takže díky za každou odpověď. A my budeme ve výuce jazyků pokračovat. Já poprosím Jakuba Fischera, aby přišel. Jakube, vítej. Vítej mezi námi. Diváku. Tak ty bys měl navazovat na Romana, protože Roman skončil jazykovou laboratoří Smart Robotel. Tak a ty bys měl mluvit o tom, o čem vlastně výuka s Robotelem je, tak jestli můžu... Tak přesně poprosit. Tak, já se budu věnovat Robotel Smart Class Homework a ten vlastně umožňuje učitelům pracovat se žáky na dálku a vlastně můžou vytvářet žákům online kurzy. Učitelé mají možnost vzdáleně monitorovat práci svých žáků, protože ten systém veškerou tu práci, ty úlohy vyhodnotí. A zároveň žáci mají vzdálený přístup k databázi těch studijních materiálů, který ten učitel vytvořil. A žáci mohou z domova procvičovat poslech, mluvení, psaní, čtení a hlavně ten poslech a to mluvení. A ten učitel může vytvářet naprosto shodné úlohy stejné, které žákům pro žáky vytvářel ve škole. A vlastně, a jak jsem říkal, ten systém všechno vyhodnotí, takže ten žák má tu zpětnou vazbu, jak od toho systému, tak i od toho učitele. A ten učitel vlastně má tu možnost monitorovat, jak jsou jejich žáci aktivní. To znamená, Robotel v zásadě systém speciálně určený na výuku jazyků. Přesně tak, je speciálně určený jazyk. Na druhou stranu, nevíme, účastníci naší konference můžou být ty, kteří o Robotelu, což by byla škoda, slyší poprvé, nicméně nebo na škole ho zkrátka nemají. Jako. To můžou vůbec nevadí. Jak to mají řešit? No, to vůbec nevadí, protože tenhle program vlastně existuje teď, Robotel Smart Class Hub. Když si najedu na stránky robotel.com, tak tam je trial verze
která je ke stažení a můžu si to rovnou vyzkoušet. A to je zdarma, pokud je to je tak. Přesně tak, to je zdarma. To je zdarma, to znamená, pokud nemáte Robotel, je možný na Robotel, jak říkal Jakub, stáhnout trial verzi, která je zdarma. Přesně dobře, tak. Můžeš pokračovat. Přesně tak. Tak já bych chtěl jenom pro inspiraci ukázat, co ten homework umí, co program Smart Class umí. A tak jenom je to tady. Jo, už. Tak nejprve, jenom poukážu rychlý návod. Mám v programu MAT, který by měl každý učitel mít nainstalováno doma, pokud ne, tak může z práce, ze školy. A má vlastně ty úlohy, které si vytvořil, si uloží do lekce. Zařadí si je, jak jsem na prvním snímku, lekce 1. A potom tu lekci přiřadí. A to je ten druhý snímek vlastnosti lekce a může vlastně i v těch vlastnostích zadat od kdy do kdy ten žák musí tu danou lekci splnit. Tak. A ten učitel má veškeré hodnocení a všechno uložené v rámci té lekci. Tak, jenom pro inspiraci, ten program umí takže vlastně simultánní nahrávání, to znamená, já jako učitel si vezmu, naskenuju si stránku z učebnice, nějaký příběh, který chci, aby ty žáci přečetli, ano. A nahraju svoje otázky, ptám se na otázky a oni mi vlastně na ty otázky odpovídají, nahrají si a pošlou. A já to podle toho pak poslechnu. Další cvičení je například popis obrázku, takže třeba by studenti mi popsali obrázek za pomocí například there is, there are, frází, které jim tam určitě nebo libovolně. A taky nahraju se, pošlo mi to, to vyhodnotím. Tak jenom chci tady podotknout na tomhle snímku, že vlastně můžete pracovat i s videama, můžete stahovat videa z YouTube a vlastně i já využívám vlastně i videa a tvořím k ním úlohy. Rozumím. Tady, protože tady jsou, hned se ptá účastník naší konference, ptá se jenom, jak je to s obsahem pro takovouhle jazykovou učebnu. To znamená, jestli zřejmě se ptá jako na Oxford, Cambridge, jak je to s propojením obsahu na robota. Tak, připravuji s svými kolegy hotový obsah a připravený obsah pro učitele. Bude to vlastně sady hotových úloh pro základní školy a střední školy a zároveň budeme připravit úlohy k přípravě na maturitu. Tak, budou zaměřené na výuku přednáště anglického a německého jazyka a pokud se to uchytí, tak samozřejmě budeme uvažovat o tom, že rozšíříme další jazyky a úlohy budou odpovídat rozsahu toho učiva daného ročníku. To znamená, vycházíme z obsahu učiva vlastně z nejpoužívanějších učebnic vlastně od vydatelů z Cambridge University Press, Oxford University Press, Frouz a tak dále. Takže ty úlohy budou sloužit jako podpůrný materiál k učebnicím jazyka. To znamená, čeští učitelé, čeští lektoři připravují z univerzálního mezinárodního obsahu prostě použitelný praktický obsah pro přesně tak, pro protože chceme učitelům pomoct a je to i časově náročný připravit ten obsah, takže chceme pomoct a chceme ty učiny rozjet a opravdu chceme, abychom spolupracovali, takže připravujeme ten materiál. A kdy ho zveřejníme, plánujeme to na září v tomto roce, aby učitelé s tím mohli už rovnou pracovat a poprosil bych, aby všichni účastníci sledovali portál veškole.cz, kde všechny tyhle ty informace budou zveřejněny do toho září, kdy budou webináře, kdy články o tom obsahu. Zároveň chci upozornit na webinář pro ty, kteří by se chtěli naučit s tím programem pracovat a je to samozřejmě určený teď budeme mít webinář 15. tak je určený v květnu je určený pro pokročilí uživatele a je zdarma na veškole.cz. A zároveň taky bych chtěl upozornit, že jsou už také nahrané nějaké hotové úlohy na Smart Class Cloud, což je cloudový úložiště Robotelu, ze kterého si můžou stáhnout také nějaké materiály nebo podívat se, co ten pro inspiraci, co můžou vytvořit sami. To znamená, ti, co mají dnes Robotel ve svých učebnách, to znamená, už dneska v tom cloudovém úložišti tam najdou nějaký vámi vytvořený obsah. Rozhodně najdou. Teď se vlastně druhý snímek poukazuje na, že jsme s kolegami vytvořili ke slavným dnům Halloween, Christmas, Valentine's Day, Easter. Takže jsme vytvořili hotové materiály, takže i jako pro inspiraci se můžou podívat. Já možná jenom doplním,
Speciálně určený obsah pro jazykové laboratoře Robotel je aktuálně k dispozici učebnice Let's Talk. Myslím, je aktuálně k dispozici za 1000 korun na stanici počítačovou. To znamená, můžou vyloženě využít, kombinovat obsah učený pro jazykovou laboratoř Robotel a zároveň s cvičením a příklady od našich lektorů. Přesně tak, z Let's Talk mám zkušenost ve výuce a můžete se dočíst i na mém článku a ve škole.cz. Jo, bezva. Tak něco na závěr, kdybys mohl stejně jak se podělit, stejně jako Romano, nějaké doporučení pro jazykáře za sebe? Tak rozhodně musím souhlasit s tím, že je třeba všechno sjednotit, tu práci s těma studentama a zároveň se zaměřit na tu komunikační dovednosti a využít, najít si aplikaci, která vám bude sedět a využívat jednotně. Mm-hmm. Rozumím. Kubo, i tobě děkuju, případný dotazy, případní osobní pozdravy, které jsou spíš konkrétně našim hostům, tak ty budeme tlumočit zvlášť. Jakube, děkuji moc. Děkuji za pozvání. A shledanou. Tak a jsem velice rád, že mám zprávu z režie, že bychom měli být ve spojení s dalším hostem. Tak, s Radkou Konečnou. Ano, tak, dobrý den, slyšíme se. Slyšíme se, ani nevíte, jak vás rád slyším a vidím. Radko, dobrý den. Do Liberce. Nemůžu se nezeptat, Radko, co to vidíme za vám? To je nějak, co to je? To je nádherná učebna. Tak dobrý den ještě jednou. Já vás zdravím přímo právě z naší nové jazykové učebny, kterou nám nechala zařídit paní ředitelka při nedávné rekonstrukci naší školy. A opravdu ta učebna je luxusní, krásná a moc hezky se nám v ní pracuje a dětem pracovalo, dokud byli ve škole. Tak jenom já mám možná pár obrázků, jestli můžeme si pustit pár obrázků, jak to poprosím případně. Tak takhle se vám v ní učí, jestli to paní ředitelko můžete okomentovat? Tak, určitě, protože sice děti moc rády pracují na počítači, ale počítači chybí samozřejmě city a oční kontakt a ten zase chybí mě jako učitelce, takže na začátku hodiny se vždycky shromáždíme v kruhu, zahrajeme si nějakou hru, řekneme si, co nás čeká a pak teprve děti se rozejdou k jednotlivým počítačům, přihlásí se a pracují. Mm-hmm. Bezvadný. Můžete se podělit tedy s účastníky naší konference a inspirovat, jak vlastně probíhá dnes konkrétně u vás prakticky výuka na dálku a výuka jazyků? Tak právě my jsme si té nové jazykovky moc neužili, no právě, protože po 2 měsících jsme už nemohli do školy a museli jsme zahájit vzdálenou výuku. No a protože jsem viděla, že dětem to je velmi líto, ano. Při výuce online jsem vysílala taky z jazykovky a děti, když to viděli, tak říkají, vy jste nové jazykovce, my bychom chtěli taky, tak jsem jim nabídla, jestli by si nechtěli vyzkoušet cvičení v Robotelu, tak jak byli zvyklí v jazykovce. To s velkým nadšením... Lze to? Určitě, s velkým nadšením to přivítali. Na našich webových stránkách našli to důležité slovo Robotel. My jsme vytvořili návod velmi podrobný, aby to děti zvládly a myslím, že s pomocí rodičů všem, kteří chtěli, tak se jim to podařilo. Zmiňujete rodiče, v čem vás podpořili rodiče ve výuce jazyků? Tak, rodiče nám podpořili v tom, že dětem pomohli v prvních krocích v Robotelu doinstalovat některé věci, koupit externí mikrofon nebo sluchátka, která dětem chyběla. A ze začátku tam opravdu byli s nimi, protože to přihlášení si děti museli prostě buď zopakovat, anebo jim pomoct rodiče. Jenom se vrátím k naší virtuální konferenci číslo 2. Tady vaše kolegyně mluvily ze Střílek z Moravy konkrétně, že jednoznačně se jim vyplatila úzká komunikace na začátku s rodiči, což bylo náročné, ale teď se jim to vrací a tak dále, což opět jenom
potvrzujete. Mimochodem najdete záznam na portále ve škole, případně na YouTube, takže se tam podívejte. A paní Konečná nám to určitě teďka potvrdí. Tak jak to probíhá dál dneska, ta výuka? Tak dneska to probíhá tak, že děti každou středu mají připravená nová cvičení, přihlásit se už všichni umí, takže mají všechna cvičení na jednom místě, kliknou a pracují. Má to spoustu výhod, ten robotel znají, nemuseli se učit nic nového. To byla veliká výhoda, takže děti věděli. Cvičení znali, jsou tam různé typy cvičení, ať na poslech, mluvení, čtení, psaní, takže děti v podstatě věděli a líp se jim pracovalo, než aby zase zjišťovali a učili se něco nového. To znamená další... i ve výuce na dálku, že vám do toho skáču, ty děti jsou schopní mluvit, poslouchat se a tak dále, protože kolegové zmiňovali, že je to základ, já si to pořád, nebo může to být pro spoustu lidí si to vůbec představit, protože výuka na dálku může probíhat jenom vyplňování gramatiky, biflování slovíček a tak dále. Tak u vás tohle neprobíhá. Tak, tím to na začátku začalo a protože mám doma taky děti a viděla jsem, jak to vyplňování cvičení není úplně zábavné, tak jsem právě zvolila tuto možnost a děti to právě přivítali. No a ten poslech a mluvení, to je obrovská výhoda, protože sice se můžem při online výuce vidět, nicméně nejsem rodilý mluvčí a děti díky cvičením poslechovým tady v robotelu, tak slyší rodilého mluvčího, mohou po něm opakovat věty, nahrávat se a porovnávat se, s jakou úspěšností mohou napodobit toho rodilého mluvčího, což je velká výhoda. Mm-hmm. Můžu ještě další dotaz, který mě napadl, jak je to s četností hodin výuky jazyků? To je první dotaz a druhý dotaz, jak vlastně ta hodina jazyku dlouho trvá? To bylo téma virtuální konference číslo 3, kdy jsme tady diskutovali, jak má být dlouhá hodina celkově, aby udrželi děti pozornost. A bavilo je to. Tak když jsem si připravovala první online výuku, tak jsem si myslela, že to bude tak na klasickou vyučovací hodinu 45 minut, ano. Ale po 30 minutách jsem zjistila, že to bohatě stačí. Navíc děti jsou v domácím prostředí, těch online hodin mají třeba několik, ta pozornost úplně nebyla stála a navíc, když já na děti povídám, tak ne, vždycky to rychle zpracují. Když jim něco napovídám do toho roboteláckého Smart Class, děti si mě můžou několikrát poslechnout, podívat se na mě, zjistit a to je velká výhoda zase toho těch cvičení ve Smart Class. Mm-hmm. Jaký to má, protože na konci by mělo být, co se naučí těch jazycích. Jaká je vaše zkušenost teďka v porovnání s tou výukou ve třídě, když jste říkala, že jste tam vlastně učili bohužel jen 2 měsíce, ale jestli můžete porovnat to, že i jak se změnila efektivita, nazvěme to prostě, jak to dětem jde, i po, když je učíte na dálku. Tak, musím říct, že to dětem určitě nejde hůř, jde jim to stejně a některým lépe. Já těch cvičení nedávám přehršle, aby děti nestíhaly, spíš naopak. A když vidí třeba, že při tom mluvení nebo nějakém cvičení nemají 100%, tak je to motivuje stále těch 100% mít, takže se to několikrát mohou opravovat a prostě chtějí pracovat. Nikdo nedělá hůř, nebo že by nedělal nic, to vůbec ne. Mm-hmm. Rozumím. Můžete jenom říct taky na závěr nějaké tipy, rozhodně doporučení pro jazykáře, pro dnešní, to, co je pro výuku na dálku, konkrétně pro výuku jazyků? Určitě. Ve Smart Class je spousta cvičení k poslechu, spousta typů cvičení. Jak ukazoval kolega přede mnou, tak přesně já k tomu poslechu mohu vložit pracovní list, mohu k tomu vytvořit cvičení podle svého a děti pracují, milionkrát si mohou přehrávat, pokud potřebují a i opravovat svoje cvičení. Mohou si vytvářet cvičení na pravopis, na psaní, na obohacování slovní zásoby. Těch typů je tam velká spousta a opravdu doporučuji využít, podívat se na to a
prošla jsem třemi lekcemi školení a těch seznámila jsem se se spoustou typů cvičení a ty teď používám. Není to nic těžkého a teď mi vlastně příprava těch cvičení trvá maximálně 20 minut, než je všechny připraví. To znamená, jestli něco, tak rozhodně využít ty poslechová cvičení a ty cvičení na výslovnost. Tak, stoprocentně, protože to děti nikde jinde vlastně nenajdou. Texty máme, psát mohou kamkoliv, ale ten poslech a mluvení, což je v cizím jazyce také důležité, tak to má tady velikou výhodu. To má velikou výhodu. Ještě nějaký tip máte? Mám tady jeden dotaz, než si to rozmyslíte. Radko, pardon. Jaká je četnost jazykových lekcí zhruba za týden? Myslíte teď při té vzdálené výuce? Ano, přesně tak, ano. Tak, já se s dětmi setkávám jednou za týden, vždycky ve středu. Vždycky ve středu jednu jako vyučovací hodinu. Tak, přesně s každou mojí skupinou se setkám ve středu na půl hodiny. Děti mají většinou připravené dotazy. Mám já zase připravených několik anglických otázek na procvičení, slovní zásoby a pak děti většinou pracují sami. Sami máte teď na mysli sami, nebo na mysli sami, když jste online, anebo sami, když jsou doma? Ne, potom. Aha, to znamená... když jsme online, tak toho moc nestíháme, protože když se na něco zeptám, tak děti na prvním stupni chtějí povídat nejlépe všichni, takže oni než zodpoví, než se se mnou setkají a tak dále, tak ono to trvá. Takže ta půl hodina opravdu je taková na ten úvod, na jejich dotazy a na krátké mluvení. Mhm. To znamená doporučení, jako pokud jsem... online se žáky, tak by měli hlavně mluvit a tak dále. Jako všechno ostatní v zásadě můžou řešit sami, dokonce i poslech tak. A podobně. Tak, přesně tak. Bezvadný. Ještě, a protože nemáme žádný dotaz od našich účastníků, rozloučíte se nějakým posledním tipem za vás, Radko z Liberce? Určitě já se rozloučím tím, vyzkoušejte si Robotel Smart Class. Já mám samé kladné dotazy, opravdu děti to baví, mě to baví a doporučení, opravdu poslech a mluvení, to je to nejlepší, co může být. Já myslím, že k tomu není co dodat. Každopádně rozhodně to přání určitě paní radce věříme, protože ta energie, pozitivní energie, rozhodně z ní čiší. Tak jen aby to každopádně dlouho vydrželo. Nejen ve výuce jazyku, ale celkově. Přeju pěkný prodloužený víkend do Liberce. Radko, děkujeme moc. Já vám děkuju moc. Přeju hezký den. Naschledanou. Naschledanou.